Na koši Bouďák, na savcích Cíba, Kyle na stroji, David na Bčkách, Wingle na rozdělovači, Dělík a Fíla na levém a pravém proudu. Včera si Bčko z Kunětic přivezlo 9. místo 18.69. Face, don't know where I am because I got my jokes from Amsterdam. Celkově je unitické Bčko vždycky někde těsně na dosah bedny. V průběžném pořadí je to furt někde kolem toho 4. 5. místa. No tady na té dráze, tady se ty body sypou. Protože sami. From Amsterdam. Po Uniticích pak uvidíte Robčice, Utušice, Chlum, Štěnovický Dvorek a celé nám to s 19. uzavřou Štichovice. To je to, co nás ještě čeká. Teď už ale nástup na startovní čáru, my se pojďme soustředit a pojďme to roztleskat. Tohle jsou